Posraná hra, vole, na piču to je. To má tak strašidlo velký. Pomalu, Snake si. Já než zaměřím, ty vole, tak vypukne asi tak 12. světová. Und sich an diesen besonderen Tag erinnern! Als den letzten Tag der Republik! Já ho asi narolnu, Bazaranta. No tak teď mi se, očkej. Jo, Tingdu! Do piče! No to můžu vysrat, vole! Hráči Vodka se dělí na dvě skupiny. Sběratele prémiových tanků a nezběratele prémiových tanků. Jsi co, pane, protože ty jsi všechny prodal. Tak jsem je taky skoro všechny koupil, že jo? Proč jim nekoupíš nový karoty? Zabij ho. Já tě zabiju, Pavle. Posraná hra, vole. Na piču to je. Šurac, šuráková! Chci mi na plochý nohy, bastard. Jeď, ty cancere, jeď, dělej, nice, tak tohle bylo pěkný. Ty vole, normálně jsem Terminátor. Ukaž jak jako ptáka, nějakýho orla ukaž. Hezky. Vypadáš jak Harry Potter, vem si tu hůlku a začni čarovat. Čekuj, hele. Ty hajzle, ty zmrde, ty jsi ho zabil. Amorek. No piči. Já když jsem... To má být jako co ty kundovi mrdaná, ty vole. Poslední prdele práce. He, ty vole, cože? Ty mrdám! Tak to mrdám! To mrdám! 5000 damage? Čup si někam jinam a ne na mě, vole. To dáš. I've just had a transgender operation. Mě poškodil snad úplně všechno, on mi poškodil i to, co ten tak nemá prostě. Čekej, já, hej, čekej, dám, drž. Nice, nice. Jo. Yes. Ty máš damage, já mám... Ty máš smrý, já mám čáry. Já jsem čurák z APCR. Tak to jsi fakt čurák. A to kretena kopnou do prdela, nebo se na ně vysereme. A než jsem našel jiný záchod, jo, to je tam nebylo napsaný, tak jsem se posral. Ty jsi usral? Jo. Ne. Já chcípnu. Já jí bouncu do poku. Do piče! Rád bych zůstal živ. Chci dýchat jako dřív. Ježiš. Jako oni kluci celkem kempijou. Já jsem Čech. Ale tu si na Moravě, ty pičo. Já říkám sam. 4400 damage! Ty pičo! To jsem poprstal, kámo! Cože? Máš telefon, kde za to jabko platíš a není ani vidět. No, přesně tak. Nice, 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 dap, dap. Rasej nejaj. Já tě spektujem a krvázám jokou. On zatočí, on zatočí! Teror mu bude říkat, co rozhodli tady dolů, kam jezdí časokrát střední tanky, nebyly zajímavý zvolit. Vypijám to,
pozice, nicméně se mu to vyplatilo, protože tady hned první ranou dal full HP Amorek. Sem dolů jezdí právě střední tank. Já jsem bu, bu! I tento opravdu papírovej vlastně stroj, něco dingova. Pí, ty vole, to je sexu! No p***i, ty vole! Byl s tím hashem a že mě nezab... Tady budu celou dobu až do konce a pak jsem byl asi ještě půl hodiny v garáži po té bitvě inzultován tou šestý kill tou E50M-kou za to, že jsem cheater. Domil možná je trošku kokot, je to dost kokot, ale aspoň na to baví. A tenhle stroj je fakt i pěkný, nejenže je dobrý, ale je i pěkný. No! None of that! Je to os... My name is Jamar. I come from afar. Sekundu horší, než mají ty pětkový. Tady na Radka najíždí 54. 54 dinga Radka, Radek dinga 54. Vyhoním si tu kokot! Vyhoním si tu kokot! Bože! Tady se objevuje SUčko, které doza opravdu za boha nevím co dělalo. Chtělo zabít Radka. No tak, to SUčko je, bylo trošku blbý. Spadlo do vody, kde má pomalý otáčení a jsem tady s Karsten. A pademka asi zapomněla, že tady jsem. Nabazal jsem jí tak. Který má 420 mm, který v skutku nemá problém penetrovat jí vrchní plát. A tady se mi objevila první možnost střílet. Mamma mia, that's a spicy. Jo, vtipnej. Bráko, divý partáček. Ne, to měl být track, to měl být the track. Měl být the track. Nezajímu, proč nám nehraje tým. Děkuju za suba, slyším kohouta, pok. A bacha na tu, bacha na tu 34, jo? Nahoře. Jo. Aha, tak jede. Jedeš rod, po silnici, jedeš rod. Čum na Petr, aha. To je kripl, ale tak. To je čurák. Ty seš čurák, vole! No tak to jsem neviděl. Měl, počkej. Hej, ten, já ti pokryju. Jebe ti, jeď, jsi. No škoda, že máš vyplay chat, mám si zapnout chat, abych viděl, co nám ty lidi píšou, jaký jsme voled warriors. Pošel nachu, dám jibany, jibal ty trůble, pidaraso, suka, ble. Ale do píči s tím letím, kámo. Pade Bčko, nic. Pade Bčko? Dívej se, ona vyjíždí prostě. Jo, Pade Bčko nabíjí. Bye, papa.